Vítězství slavila ředitelka školy Svítání Miluše Horská, ta v druhém kole porazila sociálního demokrata Jiřího Komárka. Nějakým způsobem se připojím k té partě, která bude bojovat proti korupci, a to si myslím, že tady v té zemi hodně potřebujeme. Jiří Komárek měl přitom v prvním kole volby náskok skoro 3%, v druhém ale s Horskou prohrál. Jak si pravicoví voliči poslechli výzvu pana Nečase, aby nepřebarvil se senát oranžovo, tak samozřejmě ten výsledek byl takový. Končící senátor Jiří Stříteský z ODS vypadl už v prvním kole, kde byl na čtvrtém místě. No škoda je v tom, že jsem se tam nedostal. To je problém. Vždycky naše úsilí několika měsíční bylo vždycky zmařeno. V prvním kole se voleb do senátu zúčastnilo 43%, do druhého pak přišlo 26% voličů.